Dobroskladem. Vše o dobru, které nepořídíte na jedno kliknutí, ale jedním klikem můžete podpořit. O dobru, které je těžké dělat a lehké zneužít. Dobroskladem. S moderátorkami a zakladatelkami charitativní organizace Fandi Mámám, Žanetou Slámovou a Petrou Květovou Pšeničnou. V Evropě trpí v současné době demencí kolem 5 milionů lidí. V České republice se počet lidí s demencí odhaduje na 153 tisíc. Ve věkové skupině nad 65 let se demence týká 5 lidí ze 100, u lidí nad 85 let už 30-50%. Patříme mezi nejrychleji stárnoucí země Evropy a proto je podle expertů Alzheimerova choroba problémem, kterému je potřeba věnovat pozornost na úrovni plánování výzkumu, diagnostiky i péče. Alzheimerově choroba budeme věnovat pozornost i v dnešním dílu podcastu Dobroskladem, kterým vás provede Petra Květová Pšeničná. Vítejte. A pozvání do podcastu dnes přijali Šárka Kovandová, ředitelka organizace Alzheimer nadační fond, a Hana Horáková, neuropsycholožka a taky jedna z autorek knihy V bludišti jménem Alzheimer. Dobrý den i vám. Dobrý den. Dobrý den. Já navážu hned na informace z úvodu, které jsem zmínila, a sice, že kvůli rychle stárnoucí společnosti potřebujeme strategický plán zaměřený na výzkum, diagnostiku a péči. Podle informací vaší organizace existuje takzvaný plán Alzheimer, který Česká republika schválila v únoru roku 2016. Šárko, jak ten plán hodnotíte a je to něco, co je onou strategií, která má pomoct v boji, respektive s přípravou na to, že tady bude mnohem víc lidí, kteří budou trpět touto nemocí? Tak určitě ten plán je nezbytný, ale já se nepovažuji úplně za odborníka, který by o tom věděl víc. Na tom se podílí samozřejmě velká spousta expertů. Je to zaštítěno ministerstvem zdravotnictví, ministerstvem práce a sociálních věcí. A určitě jsme za něj moc rádi. Pojďme tedy na úvod říct, co je vůbec demence a co je Alzheimerova nemoc, choroba. Teď nevím, co je vlastně lepší, jaké označení se víc využívá, víc používá. Můžete nám laicky vysvětlit, o jaké nemoci jde? A otázka na vás, Hanu, jako lékařku. Tak Alzheimerova nemoc je jedno z neurodegenerativních onemocnění mozku, které se nejčastěji rozvíjí ve vyšším věku, tedy po 65. roce života. Je to onemocnění, které vede k tomu, že dochází k odumírání mozkových buněk a právě ve svém důsledku vede k tomu, že dochází k rozvoji syndromu demence. To znamená, rozdíl mezi Alzheimerovou nemocí je, že to je příčina a syndrom demence je důsledek. A ten rozdíl taky je, že syndrom demence může vznikat z jiných příčin. A syndrom demence je vlastně stav, kdy dochází k narušením, říkáme, takzvaných kognitivních funkcí. Nicméně to jsou takové vyšší poznávací funkce, jako je paměť, pozornost a další tyto vyšší funkce mozku. A u syndromu demence je to narušení už tak výrazné, že ten člověk není schopen se sám o sebe postarat. To znamená, u Alzheimerovy nemoci, tak jak dnes my na to onemocnění se díváme, tak syndrom demence už je vlastně terminální stádium tohoto onemocnění a vede k němu vlastně dlouhá cesta i desetiletí, než k tomuto dojde. Můžeme ještě popsat, co se konkrétně děje v tom mozku a proč jsou ty změny nevratné, nebo zatím se nepodařilo ještě zvrátit tu nemoc do fáze před tím, než se třeba projevily nějaké zásadnější příznaky? Tak vlastně tam, než vůbec se něco projeví u toho konkrétního člověka, tak se děje celá řada procesů na úrovni toho mozku. A ta vlastně věc, která stojí na počátku, nebo aspoň to, co my o tom v tuhletu chvíli víme, a jenom bych chtěla podotknout, že k tomu hovořím z pohledu neuropsychologa, nejsem lékař, tak vlastně dochází k tomu, že tam se nějak jako patologicky změní určitá bílkovina a dochází potom k ukládání této bílkoviny v mozku a to vede k tomu, že se tam spustí taková kaskáda dějů, která ve svém důsledku vede k tomu, že neurony, mozkové buňky, které tam jsou, tak přestávají fungovat a odumírají. A právě když už se to dostane do tohoto stádia, tak to odumření je nevratné a vlastně právě proto je těžké to opravit v podstatě. Přesně tak. Zatím jsme ve fázi, kdy máme léky, které mohou pomoct danému člověku od konkrétních symptomů v určité fázi. V určité fázi jsou to hlavně poruchy paměti. Nicméně nemáme prozatím lék, který by byl schopen vstoupit do toho onemocnění tak, aby to zastavil, aby vlastně jakoby opravil
to, co spustí tyto patologické děje, protože prozatím stále my víme, co se tam děje, ale stále nevíme, co vede k tomu, že se to vlastně začne dít. A to je ten hlavní problém, proč nemáme tu, říkáme, kauzální léčbu, to znamená to, co by vstoupilo do děje, proč se to začne dít. O léčbě dnes určitě ještě bude řeč. Nicméně teď otázka na vás, Šárko. Alzheimer nadační fond vznikl v roce 2011 na podporu výzkumu této choroby a dalších neurodegenerativních nebo cévních onemocnění mozku. Zajímá mě, co bylo vůbec tím prvním impulzem, proč vůbec byl potřeba takový nadační fond, co zatím stálo a kdo? Asi hodně zajímavá věc je ta, že ten nadační fond byl založen lékaři. Zakladatelem Alzheimer nadačního fondu je pan profesor Hort, který je šéf kognitivního centra v Motolské nemocnici a který vlastně usoudil, že je málo lékařů nebo odborníků, kteří jsou vlastně motivováni tomu věnovat se téhle chorobě, přičemž těch pacientů přibývá, ale naopak nepřibývají ti odborníci, kteří by se o ně starali. Velmi často jsou charitativní organizace spojené s pomáháním konkrétním lidem v konkrétní životní situaci. Ta role vašeho nadačního fondu je trošku jiná v tom, že podporujete přece jenom ten výzkum, takovou tu odbornou stránku i profesionály, kteří pečují o lidi s Alzheimerovou chorobou. Je to skutečně něco, co tady prostě není a proto je potřeba mít nadační fond, protože se na výzkum a na péči o tu odbornou stránku, o odborníky nestaráme tady u nás v Česku? Tak určitě jsou organizace další, které se starají, ale pokud vím, tak není žádná opravdu specializovaná a ten náš záběr, my jsme velmi malý nadační fond, zároveň možná se k tomu i dostaneme, odkud vlastně získáváme prostředky, protože ty jsou zejména od firemních dárců a drobných dárců, nemáme žádné ani státní příspěvky, dotace a tak dále, takže ten rozpočet je malý, na druhou stranu tím pádem máme velkou svobodu v tom, jak ty prostředky využijeme. A právě jsme je nasměrovali na ty odborníky. A těch je velmi široké spektrum, protože to začíná vlastně ta naše podpora, ať už základním výzkumem, pokračuje přes opravdu lékaře všech možných profesí, protože to onemocnění je tak vlastně široké, že zahrnuje psychology, psychiatry, neurology, praktické lékaře, geriatry a tak dále. Takže vlastně na ty všechny jsme zaměřeni a vždycky je zatím nějaký příběh toho konkrétního lékaře nebo odborníka. A jeden takový příběh tady máme, a to vás, Hano, jak vás nadační fond podpořil a podpořil vaši práci? Já si velmi cením vlastně činnosti Alzheimer nadačního fondu, protože to je něco, co člověka i motivuje v této oblasti zůstávat. A vlastně já jsem měla možnost díky Alzheimer nadačnímu fondu úplně na začátku vycestovat na zahraniční konferenci, kde jsme s kolegy prezentovali nějaké první výsledky z výzkumu, když jsem se tomu začala věnovat. A taková jako veliká podpora byla, že jsem mohla vycestovat na 3 měsíce do Bostonu, vlastně do 2 nemocnic. V jedné jsem byla více klinicky, jako klinický pracovník, a ve druhé jsem byla více jako výzkumně, kde jsem vlastně byla součástí týmu, který se také zabývá výzkumem Alzheimerovy nemoci z různých perspektiv. A ta podpora spočívala ve financích anebo i třeba v domluvení té stáže? Podpora spočívala ve financích, kde já jsem měla připravený projekt ve spolupráci s týmem, v rámci jehož já funguji, v kognitivním centru právě ve fakultní nemocnici v Motole, kde jsem měla připravený projekt, co bych já ráda v Bostonu v těch 2 nemocnicích dělala. Ten jsem v rámci výběrového řízení jak přednesla a na základě toho ten projekt byl vybraný k financování. A jakým směrem se tedy ubírá ten váš výzkum, nebo na co konkrétně vy se v rámci této nemoci Alzheimerovy choroby zaměřujete? Mm-hmm. Tak ten můj směr je vlastně neuropsychologický, je to dané z povahy teda mého profesního zázemí a já se zaměřuji na 2 věci. Jedním z nich jsou vlastně subjektivní stížnosti pacientů, kteří přicházejí s obavami z rozvíjejícího se neurodegenerativního onemocnění. Zároveň my víme, že nějaké stížnosti na to, že přestává fungovat paměť a tyto oblasti mají i starší lidé, kteří stárnou přirozeně. A ten můj směr je vlastně zorientovat se v tom, jaké stížnosti mohou být ty, které nás navedou k tomu, že skutečně se tam může dít něco,
něco rizikového a u těchto lidí stojí za to udělat podrobnější dovyšetření, tak to je jeden směr. A druhý směr je vlastně vývoj a ověřování užitečnosti nových neuropsychologických metod, které nám mohou pomoct už u těchto lidí, kteří přijdou na vyšetření, vlastně odhalit už velmi, velmi časné změny v paměti v dalších kognitivních oblastech. To znamená ještě dlouho předtím, než dojde k rozvoji syndromu demence. V dnešním dílu podcastu Dobro skladem si povídám s ředitelkou organizace Alzheimer nadační fond Šárkou Kovandovou a neuropsycholožkou Hanou Horákovou. Šárko, zmiňujeme tady výzkum. Nakolik vlastně vyjde takový výzkum? Máte představu výzkumu mozku, nebo jak velké jsou takové příspěvky, které poskytujete expertům, výzkumníkům, odborníkům, vědcům, vědkyním? Tak já bych nerada tady zaváděla nějaká nedorozumění, protože samozřejmě ten výzkum se pohybuje v miliardách dolarů. A pokud si dobře vzpomínám, Hanka mě když tak opraví, tak vlastně, když se mluví třeba o výzkumu léku, o tom procesu, tak myslím, že to je, že se uvádí, že to je asi miliarda skutečně dolarů na jako testování nového léku, takže to samozřejmě není... Obrovské částky, ano. To jsou obrovské, úplně nepředstavitelné částky, ale samozřejmě, jak jsem mluvila o tom, že jsme zaměřený vždycky na konkrétního člověka, tak to, že ten student, nebo většinou se ty naše zahraniční stáže týkají nebo týkaly doktorandů, doktorského studia, tak to spočívá v tom, že vlastně ten stipendista, když k nám podává žádost o stáž, tak vlastně buď má už vytipované to pracoviště, anebo my mu pomůžeme třeba i nějaké pracoviště, které se specializuje právě na to, čím on se zabývá, tak vlastně máme správní radu složenou z lékařů, takže mu v tomhle můžou pomoct. A on pak se stává samozřejmě během té stáže součástí nějakého zahraničního týmu. Obvykle to probíhá tak, že naváže spolupráci s tím týmem, vlastně propojí se ta dvě pracoviště. A ten výzkum je pak financován samozřejmě z více stran. Tak. Jak velký je vůbec zájem ze strany odborníků o taková stipendia? Tak tu situaci nám samozřejmě velice změnil COVID. Ty dva roky COVIDu v podstatě tenhle program úplně ukončili, takže uvidíme vlastně, jak budeme pokračovat dál. Jako do toho roku asi 2019 proběhlo asi 60 stáží, což je docela zajímavý, ať už to byly stáže krátkodobé nebo delší, byly tam i třeba půlroční. A to vlastně COVID úplně zastavil, protože samozřejmě nebylo možné ani vycestovat, ani úplně navazovat další kontakty. A říkám, uvidíme, co bude dál, jak se ta situace vyvíjí. Ale je možné se na vás teď obrátit a podat jakousi přihlášku? V tuhle chvíli je ten program úplně zastaven, protože já musím zmínit tady našeho velkého podporovatele, společnost Avast, kteří vlastně nás podpořili právě ve vzniku to stipendium, se dokonce jmenovalo Avast stipendium pro lidský mozek, míněno obou straně lidský mozek, jak pro ten výzkum, tak zároveň pro ten lidský mozek toho odborníka. Takže tenhle program byl ukončený, nicméně máme jiný program a pokud by někdo měl chuť a zájem se přihlásit na stáž, tak samozřejmě my nejsme omezeni žádnými úplně výběrovými řízeními v tomto směru a pokud ten člověk bude tak zajímavý a předloží tak zajímavý program, například kterého se chce zúčastnit nebo to pracoviště, tak se určitě na nás může obrátit. Ano, pro vás bylo to zásadní získat ty finance, tu podporu, respektive nikde jinde byste se k té podpoře nedostala, například od fakulty nebo z toho pracoviště, kde jste působila nebo působíte? Musím říct, že to bylo zásadní. Pravdou je, že určitá finanční podpora je obvykle i v rámci fakult, ale většinou je to tak, že je to částečná podpora a člověk musí hledat ještě další zdroje, aby tu stáž, ten výjezd, který plánuje, aby nějakým způsobem pokryl. A tím, že já se věnuji teda oblasti Alzheimerovy nemoci a tento nadační fond je přímo pro výzkum Alzheimerovy nemoci, tak to bylo vlastně ideální a stěžejní. Pojďme ještě říct, Šárko, otázka zpátky na vás.
otevřít otázku peněz, protože to je vlastně něco, co se u neziskovek moc nenosí, tak říkajíc, ale je to důležité, protože potřebují neziskovky peníze na provoz, ale zároveň i na to, aby mohly financovat ty své projekty. Vy už jste to nakousla, tak z čeho získáváte peníze? Tak vzhledem k tomu, že existujeme 11. rokem, ty začátky samozřejmě nebyly úplně snadné, protože prvotní je, že si musíte u těch dárců vybudovat důvěru, ale to se nám snad doufejme podařilo a my jsme vlastně celkem příjemně překvapeni tím, že na nás naši dárci nezapomněli ani během těch covidových let a doufejme, že to naopak bude čím dál lepší. Ale máme zejména firemní dárce, takový asi náš typický dárce je česká firma, středně velká, která si vlastně o svých financích rozhoduje sama a právě to, co často zmiňují, proč podporují právě nás, je to, že se k tomu problému Alzheimerovy nemoci stavíme z druhé strany. Že samozřejmě je velmi chvályhodné a úctyhodné podporovat konkrétní domovy seniorů, konkrétní pacienty a tak dál, ale my se určitým způsobem chceme snažit o změnu v tom systému a to právě velmi často ti naši dárci kvitují, že chceme vlastně podpořit lékaře a odborníky, aby pomohli víc pacientům. Je hlavním cílem vašeho nadačního fondu najít lék na Alzheimerovu nemoc? To by asi bylo trochu zavádějící, kdybych to takhle řekla. My bychom si to všichni moc přáli a pokud by se to stalo, tak my budeme moc rádi dělat něco jiného. Ale obávám se, že i když ten lék a jistá naděje se objevuje v příštích letech a my v to velmi doufáme, tak určitě se nestane ten zázrak během příštích pár let a o ty pacienty bude potřeba nadále pečovat. Ano, pojďme ještě říct, jaké jsou ty možnosti léčby. Vy už jste taky na začátku zmiňovala částečně. Já jsem se dočetla, že v Česku poskytujeme nejmodernější léky asi 15% postižených. V západní Evropě je ale špičkově léčeno 25% lidí a v USA více než 1/3. Proč to tak je a co si představit pod tím, co je léčba u nás a co je ta špičková léčba třeba v Americe? Přemýšlím nad tím, co je vlastně na mysli tou špičkovou léčbou, protože bych tady možná rozlišila, co máme k dispozici standardně, co je už jako v klinické praxi zavedený a co máme k dispozici, což troufnu si říct, že jsme na úrovni jako západní Evropy, Spojených států amerických, že zde není vlastně velký rozdíl. Druhá věc je, že máme k dispozici takzvané klinické studie, což jsou programy, v rámci kterých se ověřuje účinnost léku, které ještě nejsou zavedené v klinické praxi, protože se stále u nich ještě ověřuje, jestli skutečně jako dokáží to onemocnění léčit, potažmo vyléčit. Takže nevím, co přesně bylo na mysli tím, co jste vycitovala, ale představuji si, že ten rozdíl může být možná v dostupnosti těchto klinických studií, které u nás k dispozici samozřejmě jsou, ale nejsou tak asi jako široce rozkročené jako třeba ve Spojených státech. A když budeme konkrétní, co se týká možností léčby v tom dopadu pro ty pacienty, tak jaké teď máte možnosti jako lékařka nebo neuropsycholožka? Dobře, já teda teď budu mluvit o tom, co mají k dispozici lékaři, kolegové. Já jsem součástí týmu lékařů, byť já nejsem ta osoba, která by ty léky indikovala. Já se podílím na rozpoznání toho onemocnění. K dispozici v současné době máme vlastně léky, které v poměrně časné fázi dokáží symptomaticky to onemocnění ovlivnit. Já to vysvětlím, co tím myslím. U té klasické varianty Alzheimerovy nemoci dochází k tomu, že prvním příznakem jsou poruchy paměti. To je věc, která je všeobecně známá, víme o tom. A k dispozici máme léky, které dokáží skutečně pomoct jako pozastavit ty poruchy paměti a funguje to na bázi toho, že vlastně oni zvyšují koncentraci určité látky v mozku, která s fungováním paměti souvisí. Když je nasadíme jako dostatečně včas, tak skutečně je evidence o tom, že dokáže pozastavit to, že ty poruchy paměti se jakoby nezhoršují. Nicméně není to tak, že by to dokázali zastavit zcela a po určitém jako období dochází k tomu, že to onemocnění pokračuje dál a přidružují se k tomu další problémy. Už to nejsou jenom ty kognitivní, ta paměť, přidružené věci, ale jako velmi často se k tomu přidružují poruchy chování, změny osobnosti a ten člověk sám
má vlastně problém tím, jak ztrácí orientaci ve světě, přestává jako se orientovat v tom, co se děje. Ten svět se stává jako velmi jako zmateným, až jako nebezpečným, tak se tam jako v tomhletom terénu rozvíjí právě jako nějaký neklid, agresivita a tyhle věci. A takže ta druhá skupina léku, kterou my máme k dispozici, je, že můžeme těmto lidem a hlavně jejich blízkým, kteří se o ně starají, ulevit od těchto jako velmi nepříjemných symptomů, který pro pečující mají často jako daleko tíživější dopad než samotné poruchy paměti. Třetí oblast, ještě která mě napadá, je, že se tam jako velmi často a taky i velmi jako časně mohou rozvíjet poruchy nálady, to znamená depresivní prožívání, úzkostné prožívání, takže to, co máme k dispozici, jsou jako možnost ovlivnit tyhle ty příznaky. A ještě poslední věc, už si uvědomuji, že mluvím dlouho, ale je, že to, kdy my to můžeme nastavit, já jsem mluvila o tom jako časně, to znamená časně tady v tomhle kontextu mám na mysli ještě předtím, než dojde k rozvoji syndromu demence. To znamená, ten člověk ještě funguje, nějaké obtíže už má, ale my jsme schopni změřit, ale v téhle fázi už můžeme nějak mu pomoct. A tam je zásadní to včasné odhalení. Ale. Přesně tak, ale tyhle ty léky se nenasazují v době, kdy my už víme, že se tam něco děje v mozku, ale ještě nedošlo k rozvoji konkrétních obtíží. To bych chtěla odlišit. Ta fáze, kdy ještě nedošlo k rozvoji obtíží, to je právě to, kam cílí ten současný výzkum. Dnes si v podcastu Dobro s kladem povídám s Šárkou Kovandovou, ředitelkou organizace Alzheimer nadační fond a Hanou Horákovou, neuropsycholožkou. Šárko, podporujete taky odborníky pečující o nemocné Alzheimerovou chorobou. Jak taková podpora vypadá? Co si pod tím představit? Tak vždycky cílí finálně na ty nemocné a na ty jejich rodiny pečující, ale jdeme na to vlastně přes ty odborníky, jak jste zmínila. To znamená, že máme program, například financujeme poradnu pro pečující, tak aby oni ji mohli mít zdarma. Poradna se jmenuje Alzheimer Point a je navázaná na kognitivní centra v Praze s tím, že vlastně poté, co se pacient nebo ta jeho rodina dozví diagnózu, tak většinou je to velký šok a oni v tu chvíli nevědí vlastně, jak se s tou situací poprat, takže v tom bychom rádi pomáhali. Mají možnost právě navštívit poradnu bezplatnou opakovaně s tím, že ta naše poradkyně vlastně provází celým tím procesem. Nejsme v tom samozřejmě sami, velmi dobře fungují naši kolegové z České alzheimerovské společnosti, kteří jsou právě zaměřeni vyloženě na pacienty a pečující, takže mezi tím panuje taková shoda té pomoci. Další aktivita, kterou děláme společně s nadačním fondem Seniorina, je velmi zajímavá a na tu já jsem pyšná, protože se nám před 6 lety povedlo sem vlastně přivést program Alzheimer Café, který je původně z Holandska. Tam je to úžasná věc, která funguje asi na 250 místech v Holandsku, tak takové jsme původně měli ambice, které nám zase trochu covid překazil, ale pevně doufáme, že se k tomu vrátíme a tím bych případně posluchače chtěla i vyzvat, že nás se můžou podívat na stránku www.alzheimercafe.cz, kde vlastně jsou všechny informace o tom programu a my se scházíme první úterý v měsíci. Zrovna včera právě proběhlo pražské Alzheimer Café a teď se snažíme trošku i expandovat, takže teď po druhé se bude konat v Chomutově a doufejme, že do budoucna i na dalších místech. A vlastně smyslem toho celého je, že se pečující a pečující rodiny setkávají s odborníky, ale zároveň můžou sdílet i svoje zkušenosti. A ta role našeho nadačního fondu je samozřejmě hlavně taková, že tam pomáháme dodávat právě ty odborníky. Já jsem se dívala do vaší výroční zprávy a tam mě zaujala věta: chceme změnit způsob, jakým lidé o demenci přemýšlejí, protože to není stigma, ale nemoc. Jakou máte zkušenost s tím, jak společnost vnímá Alzheimerovou nemoc? Bohužel si myslím, že to je právě stále považováno za určité stigma. Samozřejmě to záleží i na té generaci, ale ta zkušenost naše je taková, že mnohem častěji vám opravdu lidé řeknou, nevím, jsem onkologický pacient a procházím chemoterapií a ozařováním, zatímco říct o svém partnerovi, že trpí Alzheimerovou nemocí. Samozřejmě je to trošku jiné v situaci, kdy jde o rodiče nebo prarodiče, tam je ten odstup trošku jiný, ale zejména tam, kde jde o partnera, manžela, manželku, tak je to velmi těžké, protože ta nemoc je zrádná tím, že ona vlastně není vidět.
Takže to, že ten člověk se začne trochu jinak chovat a ta rodina se třeba stydí, nechce ho strapňovat a tak dále, takže to je hodně těžké. Ano, vy jste spoluautorkou knížky V bludišti jménem Alzheimer. Ukazujete v této publikaci cestu? Jak z toho ven? Napadá mě jednoduchá odpověď, vlastně, že možná ano, byť ta cesta vůbec není jednoduchá a odráží to i ten název, který jsme, když jsme ho hledali, tak jsme volili to bludiště, ze kterého ta cesta je vlastně velice složitá. Je to nějaký jako námět pro vlastně jak osoby, které nějakým způsobem jsou na počátku toho onemocnění, tak i pro jejich pečující, kteří mají spoustu otázek samozřejmě. Takže najdu tam cenné rady tedy, jak se s tou situací vypořádat, na koho se obrátit, o čem přemýšlejí například. Jsou tam zmíněna všechna témata, nebo asi by bylo ne všechna, ale ta obvyklá témata, která se s touto nemocí nějakým způsobem pojí, tak jsou tam pokrytá, tam je praktická část a pak je tam taková teoretičtější část pro čtenáře, kteří se chtějí dozvědět více i fakt o tom onemocnění, co se děje, k čemu to vede. Šárko, vy sama máte zkušenost s touto nemocí, respektive s péčí o člověka s Alzheimerovou chorobou. Jaká je ta vaše zkušenost? No, ona je vždycky docela těžká, že jo. V té mojí rodině se vlastně vyskytla ta nemoc dokonce v té širší rodině, dokonce několikrát. Takže úplně asi nechci o tom tady mluvit. Rozumím, ale zkušenost třeba s tím, jak se dokázal ten náš systém zdravotnický s tím vypořádat, tak to můžete zmínit? A ona už je, ta moje zkušenost konkrétní je vlastně trošku z minulosti, takže já pořád doufám, že teď už je to o něco lepší, ale samozřejmě hodně záleží na tom, kde se i jako na místě geografickém i v rámci naší republiky, kde se vlastně ocitnete, protože já mám úplně čerstvou zkušenost včerejší právě v rámci Alzheimer Café, kdy se nám pořád dokola opakují jako velmi podobné příběhy, kdy za námi chodí lidé, ať už v rámci poradny nebo Alzheimer Café a říkají, já jsem byl s babičkou u lékaře a ten lékař praktický řekl, že to je normální, že babička zapomíná, kolik jí je 72, to přeci je normální a prosím vás, co po mně vlastně chcete. Takže my pořád opakujeme dokola, že demence není normální jako situace, to, že tam ty projevy jsou, že to je vždycky nemoc, která je něčím způsobena a všichni známe 90-leté lidi, kteří jsou úplně v pořádku, ale samozřejmě ta choroba se může projevit mnohem dřív a když se projeví dřív, co u těch atypických forem, což může být třeba i ve 40 letech věku, naštěstí je to opravdu velmi vzácné, ale potom ta zmatenost jako toho systému je často mnohem větší, protože vlastně to není vůbec očekáváno v tomhle věku a často si potom i ty lékaři myslí, že to je něco jiného, než ten pacient se dopracuje k té diagnóze, tak ten proces je velmi bolestný. Náš podcast se jmenuje Dobro s kladem. My se vždycky na konci ptáme, jaké dobro vás v poslední době potkalo, nebo nějaký dobrý příběh se šťastným koncem, jestli vás napadá. Já na závěr mám ještě otázku o tom, jestli obě dvě věříte v to, že se podaří najít ten lék na Alzheimerovu chorobu, což už jste v podstatě na začátku taky zmínila, že asi věříme všichni, ale věříte v to skutečně tak, že je to možné do budoucna? Já nevím, jak rozlišit vlastně to, v co moc chci věřit. A nebo věřím doopravdy, protože já už jsem ve věku, kdy vlastně se mě to za chvíli může týkat trochu taky, nebo mé rodiny určitě. Takže v to věřím moc a někde vzadu trochu v té hlavě je jako takový ten strašák, který říká ajajaj, jen aby se to povedlo, ale věřím. Ano. No já musím říct, že já věřím taky a nějak už bylo do toho věnovaný fakt jako obrovský úsilí, spousta lidí po celém světě se tomu věnovala a já věřím, že krok jako za krůčkem, my se tomu skutečně blížíme a to mi nějak jako dává motivaci tady u toho zůstávat a fakt jako věnovat se tomu. Když se podíváte na ty výzkumy, které se provádějí, je to otázka třeba 10-20 let? Já vím, že to je těžké, ale člověk potřebuje asi vidět alespoň částečně někam do budoucna, ale mít to přece jenom ohraničené.
No to je opravdu hodně těžká otázka, protože těch jako milníků už tady bylo jako spousta, kdy se jako věřilo, že už je to tady opravdu na dosah ruky během pár let a pak bohužel ty naděje byly zklamány, takže je to jako velmi obtížný, ale já nějak si chci udržovat tu naději, že jako na dosah ruky už to možná opravdu je, že to poznání už je velmi, velmi daleko, takže já doufám, že už nějak na dosah ruky to je a že naše generace se toho doufejme dočká. A Šárko, co byste si přála, nebo jestli se to dá říct, než se třeba takový lék najde, co můžeme my jako společnost udělat pro lidi, kteří trpí Alzheimerovou chorobou? No určitě pro ně mít pochopení, to si myslím i pro ty rodiny pečující, to je velmi důležité. A velkou míru tolerance samozřejmě, všímat si toho, pokud třeba vedle nás bydlí soused, kterého by se to mohlo týkat, tak mu pomoct. A mě naplňuje velkou nadějí tahle ta generace těch našich, já nevím, ať už řeknu stipendistů nebo mladých lidí, které máme kolem sebe, protože to je pro nás velká naděje, že do budoucna se věci zlepší. Takže... Takový byl dnešní podcast Dobro s kladem, ve kterém jsem si povídala s Šárkou Kovandovou, ředitelkou organizace Alzheimer nadační fond a Hanou Horákovou, neuropsycholožkou a také jednou z autorek knihy V bludišti jménem Alzheimer. Děkuji vám oběma, že jste přišli a přeju vám hodně štěstí ve vaší snaze, jak ve výzkumu, v podpoře výzkumu, v podpoře lidí, kteří pečují o pacienty s Alzheimerovou chorobou. Loučí se s vámi taky Petra Květová Pšeničná a další díl podcastu Dobro s kladem pro vás budeme mít příští úterý a to na platformě U Radio Talk. Rozhovory z podcastu můžete slyšet i na Rádiu Z. Díky, hezký den. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání.